Když si člověk vyslechne závažnou zdravotní diagnózu, je to, jako by se ocitl v bludišti. Poté, co Jana vyšla z ordinace s diagnózou rakoviny, bála se, že toho s vnoučaty už moc nezažije. Vzácné onemocnění malého Jirky jeho rodiče zasáhlo. Byli bezradní a nepřipravení na budoucí život. Láďa měl obavy, že kvůli duševní nemoci bude muset slevit ze svých životních plánů a dosavadní píle na vysoké škole přijde vniveč. V takovou chvíli člověk potřebuje nejen odbornou lékařskou péči, ale i podporu a porozumění. A přesně to nabízejí pacientské organizace. Lidé v pacientské organizaci vědí, čím si procházíte, protože to sami zažili na vlastní kůži. Provedou vás tím, co vás čeká a pomohou se zorientovat v informacích i v léčbě. Pacientská organizace vás propojí s dalšími pacienty a pomůže se žádostmi o příspěvek nebo s výběrem zdravotních pomůcek. Cestu z bludiště ven nemusíte hledat sami, protože ji před vámi již mnozí prošlapali. Najděte si pacientskou organizaci na www.hledampacientskou organizaci.cz.